Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude opět po opravdu dlouhé době další Replay Trio, což je série videí, kde jsou vždycky tři videa, tři replaye s určitým tankem, jak tomu napovídá název. No a tentokrát si vezmu pod kudlu Black Doga. Za těch nějakých 180 bitev, kolik s tím mám, jsem už povedl opravdu hodně dobrých her a několik z nich si dovidím highlightnout v tomto videu. V prvním replay se nacházíme na mapě Dolly v devítkovém matchmakingu. Já jsem nechtěl jít přímo na kopec, protože tento stroj, nevím, vždycky, když se jede na kopec, tak jsou dvě pravidla. Buď to vyjde, nebo to nevyjde. A kdyby to nevyšlo, tak bych z té bitvy neměl damage. A jelikož já tento stroj jedu opravdu hodně na damage, tak to jsem nechtěl. Takže jsem tam zůstal pod tím kopcem a střílel jsem tam na ten ostrov, no PTAčka 49. Tady jsem se už posunul, já jsem jakoby směrem ke kepovací bázi, kde byla 44. A jelikož tento stroj má opravdu hodně silný hečka, tak jsem tu 44 trošku rozpáral hečkama. Tady bohužel to hečko šlo do pásu, takže jsem ho nezabil, přišel jsem o kill, což byla trošku škoda. A tady mi zakrtkovalo dělo, netrefil jsem PTAčko. Byla také škoda, protože kdybych dal ten kill a ještě trefil tu ránu, tak ta bitva vypadá ještě o malinko jinak, ale nevadí. Tady PTAčko, zkoušel jsem, jestli probiju Hčko, probiju bych ho do spodního plátu, ale já jsem tam neměl dostatek deprese a chtěl jsem dát s jistotou damage. A pak to dopadne tak, že jsem ho cinknul APčkem. Skočila na něj T32, no a já bych rád ještě měl nějaký poškození. Takže tady je druhý PTAčko, který už není stokový. Já jsem mu driftem najel na zadek a začal jsem ho hečkovat, protože dávat za 360 hečkama slightem za takovouhle offu je docela brutální. Další hečko bylo do vany PTAčka, protože těch 102 mm prostě stačí na spodní plát PTAčka nebo vanu. No a tamhle na ostrově byla 49, jak jsem jí poslal jednu krásnou high roll ránu. No a teďka nám ještě na bázi kempí T69. Co s ní? Zajízdí další to době, že prostě není tady nic moc co vymýšlet. Na tom ostrově je pořád ta 49. Já doufám, že na ní budu mít ránu, abych do ní mohl dát hečko, krásných 310, on nemá šanci tohleto trefit. Sice mě měl na ránu, ale já jsem si věřil, že mě prostě netrefí. No tady jsem jen počkal, až se vytočí, chtěl jsem ho zabít, bohužel jsem dal track. No a tady ta 69, o tu 49 jsem se teď nezajímal, protože ji už někdo zabil. No a do farmy tuhle tu T69 už je formalitka. Bohužel jsem střílel APčka. Takže to úplně neprocházelo tak, jak bych chtěl, nicméně příjemné hečko za 300 plus damage mi to vynahradili. No a tady jsem teda to hečko docela prodal, ale myslím si, že se mi ještě podaří ukrást ten kill. A to je konec této bitvy. Bylo to teda M-ko, jak už jsem říkal, 4200 damage přesně, 145 000 kreditů hrubýho a 109 čistýho. To je, myslím, docela fajn, ten tank je úplně neskutečná bestie na vydělávání. Dva killy, docela jsem potahal náš tým moc, ačkoliv jsme měli devítky, tak to nebylo nic moc. Tady máte ještě ty kredity, nejvíc jsem dal vlastně za zásoby a spotřebáky. Je 11 000 munice, protože ta munice je levná a pokud střílíte goldy, tak to je jenom za 4 000, který se moc nestřílí obecně. Druhá bitva, jsme na mapě ty majské pyramidy a jsem v četě. Jsem určitě s druhým Black Dogem a ten Black Dog je hráč jménem Brumdice, co je Xerotáta. Takže jsem určitě s Xerotátou, no a já samozřejmě si najdu sem na mid, nebudu tady nějak nic vymýšlet. Objel jsem je Dracula, který já jsem si nechtěl tradovat. On ten Black Dog nemá úplně hodně HPček a já jsem s ním fakt nechtěl tradenout ránu za ránu. Sice bych mu dal hečkem cca o stovku víc, ale nechtěl jsem, což se mi tady bohužel stejně nepovedlo. Schytal jsem ráno od perplečky, aspoň jsem mu dal krásného hita do věže. Ten druhý hit neprobil, asi jsem trefil ten představený pancíř. No a teďka si ho už budu párat hečkama. S tím, že tento stroj má ty hečka opravdu velmi brutální. Mají průměr 300 damage, ale mně se z velikánské většiny stává, že dávám prostě kolem 320 plus.
příjemná rána APčkem do zadku toho stroje, toho Super Pershinga. Zapálil jsem ho, takže dohořel. Easy. Tady si mě všiml nepřátelský Koenigstegr, už mě zdravil. No a tady je Panther 2. Znova jsem ho zapálil, to už byl druhý tank, kdy jsem zapálil tuto bitvu do spodního plátu. Bohužel tady se mi nepovedlo héčko, vystřelil jsem úplně dopryč, taky ta... Ono, jak má ten Black Dog tu pěknou alfu těch 240, tak každá rána se docela počítá. Nicméně, Panther je Super Pershing vyřešen a tamhle je teďka E75, která má stokový dělo. Xrotá to zůstal tady na rohu a já s tou PD4 to jdem objíždět. S tím, že ta PD4 udělá největší kravinu, co mohla, že tam prostě najede. Takže dostala ránu a já jsem zkoušel bláhovou ránu do spodního plátu, třeba by to prošlo, jakože to neprošlo, a to je jedno. Tady jsem měl štěstí, že mi ta S5 dala pouze pás, no a tady už jsem se jí dostal na bok. Bohužel jsem to ještě neprobil, to bylo pod velkým úhlem. No tadyhle už to byla formalitka, on moc netušil, on tak jako prostě jenom jel a nechal se zabít. Já jsem tady bohužel ocinkal nějaký rány, které táta jsem nechal lidi napálit, což byla trošku škoda. No a takže tady jsem si ukořistil již třetí kill. No a jede se dál. Tadyhle už jsem se s Xerotátou domlouval na Discordu, že bych mohl mít ras. Takže ať když tak mi dovolí vyžírat tanky. Protože s Bugdogem jsem měl možnosti už dát tři rasejny a je. Jedna byla na dole, kdy to náš Super Pershing zakepoval, když mi zbývaly zabít dva tanky. Další rasejny já jsem přišel tady, v této bitvě. A o třetí rasejny já jsem přišel v bitvě, kde jsem byl, kde jsem zůstal 6, je na V6 a nastřílel jsem si 6600 damage. Bohužel, z které nemám video, ale mám k dispozici screeny, takže mě prosím neobvinujte, že si vymýšlím. Jel tam ten tygr, který je stokovej, ale bohužel jsem mu nedal damage. A já jsem se asi nevšiml, že je stokovej a prostě jsem se hrozně bál. Protože on má stejně jako levé silní héčka, který má alfu nějakých 420 a s trochou smůly pro mě štěstí. Pro něj by mě mohl dát na ránu a já jsem tuto bitvu ještě určitě nechtěl zahodit. Za a tady ještě spoustu poškození, které můžu sfarmit a za B jsem se snažil o tu Rasejny. Takže, tam dole byla IS-3. Já jsem si tam zkoušel hledat pozici, jestli ji neuvidím, bohužel jsem ji neviděl. No tak Xerotá tady dal ránu a říká, no tak pojď si ji zabít. Tak já už teda neohroženě jedu, tady mě trošku potrví RNGčko, když jsem jí bouncnul. Ale měl jsem štěstí, on mi dal za nula do pásu. Bylo to 3v4, teď je to 3v3 opět, dal jsem si čtvrtý kill, už mám teda válečníka, kterýho mi už nikdo nesebere. No a jedeme dál. Máme ještě Koenigstegra na nějakých 1100 HPčkách a Drákulu v nepřátelském týmu, který ho právě začal trošku šikanovat. To je docela špatná zpráva, protože Drákula proti takovému pomalému tanku není vůbec nic dobrýho. Tady jsem krásně očural IS-2 SHčko, no a dva lighty proti jedné heavině je prostě víc než ta jedna heavina. IS-ko dalo tátovi ránu a já jsem si ho tady dokončil héčkem. Takže můj pátý kill, no a zbývá Drákula a ten stokový tygr. Jelikož oba jsme v součtu na tři rány, bo já vlastně na čtyři, nebo na tři, záleží na rolu. Ale táta myslím na ránu a berme tomu, že já jsem na dvě, tak už teďka to musíme hrát opravdu hodně opatrně. Já jsem tady pořád koukal, jestli neuvidím toho Drákulu, bohužel jsem se tam předseděl špatně, mohl jsem mu dát ránu. A kdybych dal teďka tu ránu do toho Drákuly, tak se to ještě opravdu hodně změní. To ještě uvidíte za zhruba minutku. Když už se bavím o tom času, tak vidíme, že nám jako pomalu čas dochází. Ta bitva už má 5,5 minuty. No a ještě zbývají zabít dva tanky. S tím, že mají dohromady nějakých, kolik to může být? 2000, no, 2000 HPček. Pokud je ten tygr plný, tak 2000 HPček. Což není problém pro tento stroj to sfarmit. On má dostatečné PM. Tak jsme si řekli, že to objedeme tím městem a prostě už pojedeme na prohru nebo výhru. Tak jsme tady jeli jsme dál a já jsem tady byl opatrný, protože jsem nechtěl najet mezi oba dva, abych umřel. Tady jsem byl taky opatrný, nicméně teďka se tady vyřítí ten Drákula. Já mu dám héčko a Xerotáta ho chtěl nastřelit.
A ten Drákula to udělal dobře. O tátu se zabil tak, aby zabil jeho a abych neměl kill. A tím pádem teďka já jsem měl 40 sekund na to najít a zabít Tigra dvojku. Už se mi docela hodně klepaly ruce, protože ta hra, já jsem měl dobrý pocit, to je přesně taková ta bitva, kde jako tušíte, že to bude dobrý. No a tady se objevil. Měl ještě nějaký 12 HPček, tady jsem se úplně stupidně nechal trefit. A teďka udělám pravděpodobně nejhloupější věc, kterou jsem udělal za celou dobu hraní Blitzu. Obtáčím si ho a místo toho, abych teďka jel za A, jsem ho neprobil hečkem. A místo toho, abych si ho teďka objel jakoby zprava, tak já jsem úplně zapomněl, kolik mám HPček a vjel jsem pod dělo. Takže jak prodat bitvu, Bikesero? Nicméně výsledek to byl velmi pěkný, pěkný 4600 damage. Mko válečník, High Caliber, Redly a zásaďáček, zase 145 000 kreditů, nějaký docela příjemný XP. A zase náš tým, dohromady jsme měli s tátou necelých, kolik to bylo, 7300 damage. No a jelikož jak je už u mě zvykem, tak triple skládám od nejmenšího damage k největšímu, jak v první jsme měli 4200, ve druhé 4640 a ve třetí bitvě konečně překonáme 5000. Nacházíme se na mapě Pevnost beznaděje, v supravý matchmakingu, v tom smyslu, že oni nemají metka ani lighty a já si tady teďka můžu agresivně zabrat tuto pozici, kam velmi rád jezdím. Jelikož tady mám vlastně pokrytí jejich toho camping postu a vlastně celý báze a kde by pušovali jakoby k nám přes tuhle severní stranu. Tady jsem dal trošku šťastnou ránu do toho KPZ s tím, že on to zkusil prostřelit skrz tu zítku, což se mu nepovedlo. No a tady mě trošku podělalo dělo. Snažím se to hrát velmi opatrně, protože to je opět taková ta bitva, kde cítíte, že tam něco dokážete udělat. Hítem jsem tady potrestal KV4, která tam se stokovým dělem dělala úplně šeškárny. No a tady teďka VTčko. To jsem trefil tohleto, předpokládám, že ji penetroval. Já jsem tam nemohl stát moc dlouho, protože on by mi fakt mohl dát ránu. Sice měl 100, 128 mm dělo, ale zabolelo by to od něj jak APčkem, nedej bože, kdyby mi dal hečkem za 600. Zkusil jsem tam ještě jednoho blinda, no a tady teďka už 50 udělala chybu, že se mi natočila bokem. A jelikož tento stroj má 102 mm na héčku, tak ho můžu párat těma héčkama do boku. A místo 240 v průměru dávám 300, což je hnedka nárůst o nějakých 15%. Takže koukám, že jsem tu wafli trefil jak tím héčkem, tak na blinda. A tady se mi podaří krásně héčkem do kopulky nepřátelského Black Doga. Přijela tady KV4, tady se mi ještě podaří jedno APčko, tohle bylo APčko, já jsem si to ještě před výstřelem přebil z Hčka na APčko, proto to prošlo, protože jsem právě si nebyl jistý, probil-li ten gunmantlet. No tady jestli si zapiju tu 50, až můj první kill, no a vidím, že nám pušujou. Tak, proč si nezastřílet? KV4, oni o mě vůbec nevěnují pozornost, tady je VTčko, že jsem mu dal jedno Hčko. Pořád si kontroluji, jestli mě někdo náhodou někde nerašuje. APčkem jsem jí dorazil. No a teďka vlastně je to 3v3. Vypadá to tak, že ten Black Dog, jenom on hrál špatně. Otázka, kdy udělal nějakou fatální chybu. Hra se stala teď, dal jsem mu héčko a teďka už je tam otázka času. Je to 2v3, no a zbývá ještě úplně plná IS-3 a KV4 tak na 80% HPček. Už to tady po mně pálí, tak ačko jsem zhasl, tak já jsem to tam taky jednou, já jsem tam taky jednou poslal ránu. Ta naše 5-4 zabila toho Black Doga, no a nyní už tady, tohle to už je jenom farma. Oni jsou, ta KV4 za A stoková, za B hloupá, tady jsem teda trošku uspěchal ránu. Vidíte, jak je důležité si držet HPčka. Kdybych si nedržel HPčka, tak tady nemusím být. Jinak, kdybych si nedržel HPčka, tak tu musím být hrozně opatrný. Takhle se můžu nechat trefit klidně ještě třikrát a stejně bych to měl přežít, pokud by nestříli héčko samozřejmě. No, navíc jsem viděl, že K4 ještě vystřelila, takže jsem tady měl ránu zdarma. No a tady jenom trefila jí ta 5-4 a tady si najel chlapec tak, že na mě neměl depresi. Tady mi už dá ránu, ale mně to bylo jedno, já mám HPček ještě dost, no a teď jenom. Se tam rozjela ta IS-3, kterou stačilo jenom si pofarmit. No, dal jsem jí ránu hítem, bohužel to trefilo asi Space, nebo prostě nevím, nic se nestalo. Ta P4 jí trekla, já jsem tu jistrojku retreknul, bohužel bez damage.
Ovšem to nevadí, protože nyní já mám adrenalin, nabíjím 4,7 a díky tomu, že tam mám tu věc, která mi prodlouží dobu adrenalinu o 4 sekundy, jsem tu IS-3 rozebral přes pás, takzvaně na permatrack, pomocí adrenalinu. A toto bylo celé kouzlo této bitvy, čtvrtý kill válečník. Takže 5249 damage, což je velmi pěkný. M-ko High Caliber válečník, skoro 160 tisíc zkušeností, a vole, to by bylo blízko 160 tisíc kreditů, 15 base expů, nějak 2200 zkušeností, s premkem to bylo. Tady ještě efektivita 30 ran, 26, 24. No a tady ještě máme staty. Za 181 bitev na Black Dogovi mám 74 win rate a 2411 damage. S tím, že mám na tom tanku je za A nejlepší staty v Evropě a damage rekord, protože 6600, pochybuju, že to ještě někdo dal. Tak jo, tak já vám moc krát děkuji za sledování tohoto videa. Byl trošku delší, ale vy, pokud máte Black Doga a třeba jste potřebovali nějaký video, jak s ním hrát, tak doufám, že vám toto replay trio jak si pomůže. Tak jo, já vám moc krát děkuji za sledování, budu se vás těšit někdy opět u nějakého dalšího videa, přejte mi hodně štěstí, ať někdy překonám 2500 na Black Dogovi, což by the way damage, který je dobrý i na desítkách, těch 2400, damn. A uvidíme se někdy u dalšího videa. Já jsem Xero, mějte se hezky a ahoj.